Potlačit na chvíli bolest vede jen k tomu, že bolí ještě víc, když je pak ucítíš. Joanne Rowling. Ahoj, já jsem Nikča a vítám vás u podcastu Životopis, kde se budeme povídat o zajímavých životních příbězích významných osobností, a to jak z historie, tak ze současnosti a jak ze zahraničí, tak i z Česka. Já vím, že to možná říkám u každého dílu, ale jako zpracovat tenhle ten díl mě fakt strašně bavilo. A možná i proto, že doma teďka máme takovou potrovskou mánii, kdy s prckem čteme od začátku všechny knížky Harryho Pottera. No, zatím jsme teda dočetli jednu, ale pokračujeme ve dvojce a strašně nás to baví. Takže to pro mě bylo i takový jako aktuální a jsem ráda, že jsem se dozvěděla zase nějaký nový věci, které jsem třeba vůbec nevěděla. No a já myslím, že se do toho můžu pomalu pustit. Tak jdeme rovnou na to. Joanne Rowlingová, já teda nerada počešťuju na ova, ale občas se tomu prostě nevyhnu, tak pardon. Tak Joanne se narodila 31. července 1965 v anglickém městečku Yate. Její matka, Anne Volant, byla původně v dámské královské námořní službě a otec Peter James Rowling sloužil pro britské královské námořnictvo. Seznámili se na londýnském nádraží King's Cross Station, odkud jeli vlakem na jejich námořní stanoviště ve skotském Abroad. Po roce od seznámení se jim narodila právě Jo. Tak si Joanne nechala a nechává říkat. Dokonce ještě než se narodila, se stihli v březnu 1965 vzít. Se sňatkem, těhotenstvím a narozením dítěte oba jako 19-letí odešli z armády a Peter začal pracovat jako dělník na montážní lince. Později se propracoval až do managementu. Firma, ve které pracoval, vyráběla pro automobilku Rolls-Royce. Anne se odebrala do vědeckého odvětví a pracovala jako vědecký technik. Dva roky po Joe se narodilo ještě další dítě, dcera Diane. Když byly Joe 4 roky, odstěhovali se do Winterbourne v hrabství Gloucestershire. Já se fakt omlouvám, jestli to říkám blbě. Jsem z toho teďka úplně rozhozená. Myslela jsem si, že tuhle tu informaci, kde bydleli, vynechám, ale přišlo mi zajímavé, že prý měli sousedy, které měla Joe moc ráda a líbilo se jí i jejich příjmení. Jmenovali se totiž Potrovi. Anna, Joe maminka, moc ráda četla a jejich dům byl celý zaplněný knihami. I Peter rád četl, hlavně svým dcerám. Četl jim klasiku Vítr ve vrbách, u nás se ta knížka jmenuje Vítr ve vrbách teda, aneb Žabákova dobrodružství. U nás podle mě tolika známá není, ale v Anglii je to prý taková klasika. Příběhy a vyprávění Jo tak milovala, že když jí bylo pouhých 6 let, napsala svůj první příběh, který se jmenoval Králíček. A o další 3 roky později napsala další příběh 7 prokletých diamantů. A v té době prý už byla prototypem knižního dítěte. Malá, podsaditá, brýlatá a žijící ve svém vysněném světě. Na střední škole si padly do oka s učitelkou angličtiny Lucy Shepard, která jí naučila důležitost struktury a přesnost psaní. V tomto období také začala číst knížky Jessica Mitfordové, klasické anglické autorky, které Rowlingová naprosto propadla a přečetla všechny její knihy. První knihu Sestry a rebelky dostala od své pratety. Ke psaní inspirovala a motivovala Jo hlavně její matka, která jí odmala projevovala důvěru a nadšení pro vyprávění. A právě s Annou měla jak Jo, tak její sestra Diane stejnou cestu do školy a práce, a protože Anna pracovala kousek od školy, kam děvčata chodila, cestou si vždycky vyprávěly příběhy, co ten den zažili. Spíš si prý povídali jako sestry, než matka s dcerami. Když bylo Jo jen 15 a její sestry 13, tak maminka Anna onemocněla roztroušenou sklerózou. Bylo jí tehdy pouhých 34 let. Domácnost byla Anninou nemocí dost ovlivněná, vztahy se komplikovaly, a to hlavně mezi Joe a jejím otcem. V tomto období měli tak složitý vztah, že až o několik desítek let později řekla, že by její otec radši měl syna než dvě dcery a že v dospívání trpěla obsedantně kompulzivní poruchou. Začala v té době taky kouřit a zajímat se o alternativní rock, nosila vyčesané vlasy a černé tlusté oční linky. Ale i přes domácí problémy se ve škole pořád dobře učila. Dokonce se v roce 1982 přihlásila na Oxfordskou univerzitu, bohužel ale nebyla přijata. Zkusila to tedy na Exeterské
univerzitě, kam se přihlásila ke studiu francouzštiny, hlavně kvůli tomu, že na ní naléhali rodiče. Školou proplula tak nějak s normálním prospěchem, před studiem prý upřednostňovala sociální život. Promovala v roce 1987, potom co byla studovat na rok v Paříži. V roce 1990 chodila s chlapcem, se kterým se chtěli společně přestěhovat do Manchesteru. Když se tam jeli z Londýna podívat, tak na 4-hodinové cestě vlakem vymyslela postavy Harryho Pottera, Hermiony Grangerové a Rona Weasleyho a základní příběh. Neměla sebou ale žádný papír ani tušku, takže to udržela v hlavě a ihned jak přišla domů, sedla si a začala psát. Ještě v tom roce, kdy začala psát, konkrétně na konci tohoto roku, 30. prosince 1990, umírá její matka. V té době zrovna začala psát část Kameny mudrců, kde se píše o zrcadle z Erisedu. Kdo jste viděli film nebo četl knížku, tak víte, že v zrcadle Harry viděl svoji mrtvou matku, otce a všechny z rodiny. A k téhle té kapitole uvedla, že je v ní jasná paralela mezi tím, jak je Harry konfrontován s jeho vlastní smrtelností a jejím vlastním životem. Prý moc mrzelo, že o tom, že píše Harryho Pottera, nestihla matce vůbec ani říct. Bolest ze ztráty matky se ještě znásobila, když jí byly ukradeny některé osobní věci, které jí matka zanechala. Život se Joe ale sypal dál. Vyhodili ji z práce, přítel se s ní rozešel a svůj tehdejší stav mysli popisuje jako fight or flight, tedy bojovat nebo zdrhnout. A rozhodla se pro druhou variantu. V listopadu 1991 se přestěhovala do Porta v Portugalsku, kde učila ve večerní škole angličtinu. 5 měsíců po příjezdu potkává v baru televizního reportéra. Já jsem hledala, jak se to čte, a mělo by to být Jorge Arantes. A zjišťují, že mají oba obrovskou vášeň pro knihy Jane Austenové. Uprostřed roku 1992 plánují společnou návštěvu v Londýně, aby Arantese mohla představit rodině, ale nakonec cestu nepodnikli, protože Joe prodělala potrat. Vztah ale začal být problémový, ale i přesto se v říjnu 1992 vzali. O 9 měsíců později se jim narodila dcera Jessica Isabel Rowling Arantes. V té době měla Joe už kompletní a dopsané první 3 kapitoly a měla navržený zbytek příběhu o Harrym Potterovi. Během svého manželství bohužel prožila domácí násilí, dokonce Arantes v roce 2022 prase jedno řekl, že jí tehdy dal facku a nelituje toho. Joe své manželství považuje za krátké a katastrofické. V listopadu 1993 ji vyhazuje na ulici, vrátila se s policií, aby získala Jessiku a 2 týdny se pak skrývali a následně opustili Portugalsko a odstěhovali se zpět do Spojeného království, konkrétně do Edinburghu ve Skotsku. Tam trávila Vánoce u své sestry, chtěla být radši se sestrou než se svým otcem. S tím nemluvila, protože 2 roky po smrti jejich matky se oženil se svou sekretářkou a to pro ní prý bylo příliš. V roce 2012 dokonce řekla, že s otcem nepromluvila už 9 let. Protože nechtěla překážet své čerstvě provdané sestře u ní doma, zašla si na sociálku pro dávky. Dostávala 69 liber týdně, což je při dnešním kurzu kolem 2000. Přestěhovali se s dcerou do malého bytu, který popsala jako myší díru. A svůj tehdejší ekonomický status popsala, jako že byla tak chudá, jak je to jen možné v moderní Británii, bez toho, abyste byli bezdomovcem. Její dcera jí ale byla motorem pro to, aby se odrazila ode dna. Její přítel ze střední, Sean Harris, jí půjčil 600 liber, což je cca 18 000 korun, a ona si tak mohla dovolit se s dcerou přestěhovat do bytu ve městě Leith, kde dokončila Harryho Pottera a Kámen mudrců. Joe se ho bála a tak ho nechala vystavit zákaz... Ty vole. Joe se ho bála a tak nechala vystavit zákaz přiblížení a tak to Arantes vzdal a vrátil se zpět do Portugalska. Začala tou dobou upadat do velkých depresí, dokonce pomýšlela na sebevraždu a tyto myšlenky ji dovedly až k lékaři. 9 měsíců chodila na terapie a její stav se hodně zlepšil. Dokonce v srpnu 1994 podala žádost o rozvod a o 11 měsíců později byla rozvedená. Zapsala se do kurzu pro učitele, do toho vydělávala jako sekretářka 15 liber týdně, což je prosím pěkně 450 korun, ale vlastně si nemohla dovolit vydělávat víc, protože by pak nedosáhla na tu sociální dávku. A vyučující certifikát potom dostala v červenci 1996. Svůj první rukopis Harry Potter a kámen mudrců poslala do 12 vydavatelství a teď se podržte, všechny odmítli, jakože cože...
Nakonec tu knihu koupilo nakladatelství Bloomsbury Publishing a Nigel Newton, který v té době seděl v čele vydavatelství, se tak rozhodl poté, co první kapitolu přečetl v své dceři a ta chtěla, aby četl dál. Takže děkujeme holčičce za její zvědavost. Vtipné taky je, že vedoucí dětského oddělení, nebo respektive vedoucí oddělení dětské literatury v tomto nakladatelství řekl doslova: na dětských knihách nikdy neviděla žádné peníze, Joe. V červnu 1997 vychází její první knížka, a to v počátečním nákladu pouhých 500 výtisků. A na knížkách, jak jste si určitě všimli, není uvedena jako Joanne Rowling, ale jako J.K. Rowling. Joanne Kathleen Rowling. Kathleen ale ve svých dokladech nemá. Iniciály chtěli vydavatelé, aby je použila kvůli tomu, aby nebylo poznat, kdo knihu napsal, jestli to byl muž nebo žena. A samostatné J by bylo moc krátké, takže doporučili přidat ještě jedno písmenko a tak si zvolila K po své babičce, která se jmenovala Kathleen. To jsem třeba absolutně netušila. Teď, než se pustíme na její jízdu s Harry Potterem a vším tím okolo, tak ještě chviličku zůstaneme v jejím soukromém životě. V roce 2001 si vzala lékaře jménem Neil Murray. Ohledně jejich svatby bylo dost halo, protože v té době už byla dost známá. Chtěli se vzít na Galapágách, ale tahle informace unikla do bulváru, takže svatbu zrušili a v termínu místo na Galapágy odletěli na Mauritius, protože chtěli soukromí. Po návratu hledali klidné a soukromé místo k životu a tak Joanne, v té době už multimilionářka, koupila sídlo v Perthshire ve Skotsku a právě v tomto sídle se 26. prosince 2001 vzali v tichosti a v soukromí. O dva roky později se jim narodil syn David Gordon Rowling Murray a o další dva roky později dcera Mackenzie Jean Rowling Murray. V roce 2004 byla časopisem Forbes vyhlášená první miliardovou autorkou. O rok později ale popřela, že by byla miliardářkou. V roce 2012 tohle tvrzení Forbes potvrdilo, protože zjistili, že za stolik peněz nemá. A to primárně proto, že spoustu svých peněz věnuje na charity a opravdu hodně, hodně peněz zaplatí i na daních. No a teď se teda podíváme na její jízdu s příběhem Harryho Pottera. První knížka měla obrovský úspěch a taky chvíli po vydání koupilo práva na vydání knížky v USA nakladatelství Scholastic Corporation za 105 tisíc dolarů, což je v přepočtu necelých 2,5 milionu korun. Joe to dost překvapilo, ale měla z toho radost a za tyhle ty peníze si koupila svůj vlastní byt v Edinburgu. Nakladatel měl teda požadavek, aby se v angličtině jmenovala knížka jako Harry Potter and the School of Magic, tedy Harry Potter a škola magie, s tím nesouhlasila. Nakonec se domluvili na Harry Potter and Sorcerer's Stone, nikoliv Philosopher's Stone, jako je to v anglické angličtině. Význam pro nás v češtině je stále stejný. V USA tak první díl vyšel v září 1998 a zajímavé je, že dřív vyšla knížka u nás. V Čechách totiž první díl vyšel už 31. ledna 1998 a o jeho za mě naprosto výborný překlad se postarali bratři Metkové. Další tři díly vydala Joe poměrně dost rychle za sebou. Tajemná komnata vyšla ve Spojeném království v roce 98, Vězeň z Azkabanu v roce 99 a Ohnivý pohár v roce 2000. Pak si potřeboval dát trochu pauzu a tak pátý díl Fénixu v řád vyšel v červnu 2003. V roce 2005 vychází Princ dvojí krve a celá sága končí vydáním Relikvie smrti v červenci 2007. Asi nemusím zmiňovat, že výtisků se prodaly miliony a miliony po celém světě. Filmová práva na první dva díly koupilo Warner Bros. Už v roce 1999 za milion dolarů a Joe nabídku přijala s tím, že studio bude produkovat pouze filmy o Harry Potterovi podle knih, které sama napsala, přičemž si ponechá právo na konečné schválení scénáře a určitou kontrolu i při samotném natáčení. Protože práva koupili Američané, tak si představovali, že se filmy natočí právě ve filmových ateliérech v USA, to Joanne ale nechtěla. Trvala na tom, aby se filmy natáčely v Británii a byly i obsazené britskými herci. Kámen mudrců šel do kin v roce 2001. Původně ty filmy měl režírovat Steven Spielberg, ten si to ale nakonec rozmyslel a nabídku odmítnul. První dva díly režíroval v roce 2001 a 2002 Chris Columbus, který před tím režíroval například Sám doma nebo Táta v sukni. To jsem třeba taky absolutně netušila, že tady ty filmy mají vůbec
něco společného. Třetí a můj a dokonce i Rowlingové nejoblíbenější díl Vězeň z Azkabanu z roku 2004 byl v režii Alfonza Cuarona, který měl na svědomí režírování například filmu Gravitace se Sandrou Bullock. Ohnivý pohár režíroval v roce 2005 Michael Newell, režisér filmu Čtyři svatby a jeden pohřeb nebo Úsměv Moni Lízy. Zbylé díly Fénixův řád v roce 2007, Princ dvojí krve v roce 2009 a dvoudílný film Relikvie smrti 2010 a 2011. Pak režíroval David Yates, který do té doby neměl na kontě téměř žádné zkušenosti, ale i tak se s režírováním popral na výbornou. Souběžně s psaním jednotlivých dílů Joe napsala další knížky ze světa Harryho Pottera, první dvě napsala pod pseudonymem. Byly to knížky Fantastická zvířata a kde je najít z roku 2001, tu napsala pod pseudonymem Mlok Scamander. Je to učebnice, kterou v Bradavicích používají při výuce a obsahuje nauku o zvířatech z kouzelnického světa. Tu následně v roce 2016 převedla Rowlingová se svým příběhem a scénářem a s režií právě Davida Yatese na filmové plátno ve stejnojmenném filmu. Z téhleté ságy, která pojednává o době před příběhem Harryho Pottera, se plánuje udělat celkem 5 filmů a 3 už jsou venku. Kromě prvního dílu jsou to Fantastická zvířata a Grindelwaldovy zločiny a třetí díl jde letos v dubnu 2022 do kin a jmenuje se Fantastická zvířata Brumbálovo tajemství. Druhou učebnicí, kterou napsala pod pseudonymem, je Fanfrpál v průběhu věků a pseudonym měla Kinilworthy Visp. Ten Visp má být odborníkem na Fanfrpál a také se z jeho učebnice učí v Bradavicích a tuhletu knížku teda taky napsala v roce 2001, stejně jako ty Fantastická zvířata. V roce 2008 napsala knížku Bajky Barda Beedleyho, ve které jsou bajky, které čarodějové z Harryho světa čtou svým dětem před spaním. A tuhle tu knížku odkázal Brumbál Hermioně v první části filmu Relikvie smrti. Jenom teda ve filmu dostala Hermiona originál, který je psaný runovým písmem a ona jako jediná z hlavní trojice ovládala runové písmo. Zajímavý je, že výdělek všech těchto tří knížek, které jsem teď vyjmenovala, jde na britskou charitativní nadaci Comics Relief, která pomáhá bojovat proti chudobě. Poslední knihou, dá-li se to tak nazvat, ze světa Harryho Pottera, na jejímž psaní se podílela, je divadelní hra Harry Potter a prokleté dítě. Tahle ta divadelní hra je vydaná i jako kniha, ale upřímně. Já jsem zkoušela ji číst a vůbec tomu tu Rowlingovou necítím. Přijde mi, jak kdyby to psal nějaký fanoušek, je to celé prostě takové trochu divné. Ona teda nepsala tu knihu sama, pomáhal jí scénárista Jack Throne, a je to teda příběh, který se odehrává 19 let po posledním dílu. Objevuje se tam naše trojice a jejich děti a celý ten příběh je vlastně o Albusu Severusi Potterovi nebo o synovi draka Malfoje Scorpiuse. Ta kniha vyšla symbolicky přesně na den 18 let od vydání prvního dílu Harryho Pottera 26. června 2016. Divadelní hra se pak hraje v Palace Theatre na londýnském West Endu a taky na Broadway a nebo nově od podzimu 2021 se hraje v Hamburku. Pojďme si ještě říct o inspiraci, kterou Jo v příběhu čerpala a kde jsou jaké různé spojitosti a odkazy. V první řadě sám Harry je naprosto obyčejný, bez výrazných rysů a má symbolizovat to, že i úplně obyčejný kluk se může stát hrdinou. Nebelvírský meč, nebo teda meč Godrika Nebelvíra, je zase jistým odkazem na meč krále Artuše Excalibur. Život, který žije Harry u Dursleyových, je pak přirovnáván k příběhu o Popelce. Kanadský ex-ministr Pierre Pettigrew vstoupil do politiky ve stejný rok, kdy v knihách uprchl zrádce Harryho rodičů Peter Pettigrew. Příznivci Vladimíra Putina, zase osočili tvůrce filmu, že při vytváření skřídka Dobyho vyšli ze vzhledu právě Putina. Chápu, že je urazilo, že takovýho ďábla vypodobili jako milýho skřídka, no, debilové. Pardon. S Harrym si Joe vytrpěla i nějaké ty soudní spory. Po vydání prvního dílu se jistá spisovatelka Nancy Stouffer stěžovala a dala Joanne k soudu, protože prý její příběh vycházel z jejich knih, které napsala v 80. letech. Knížky, které údajně měly být inspirací, se měly jmenovat The Legend of Rach and the Muggles, takže legenda o Rahovi a Mudlech. A ta druhá Larry Potter and his best friend Lily, jakože Larry Potter a jeho nejlepší kámoška Lily.
V roce 2004 soud vynesl rozsudek, Stouferová musela zaplatit 50 tisíc dolarů odškodné a částečně i soudní výdaje, protože vypovídala lživě a sfalšovala podklady tak, aby podporovaly její tvrzení, že Joanne okopírovala její knížky. Mimo jiné rozdíl byl třeba v tom, že výraz mudla byl v knížkách o Harrym Potterovi obyčejný člověk bez kouzelnických schopností a v knížkách Nancy to byly malí skřítkové bez vlasů se špičatými hlavami. Další důvod, proč Nancy prohrála, byl ten, že zatímco knížky o Harrym Potterovi jsou rozsáhlé romány pro širokou věkovou skupinu, tak ona psala jen krátké knížky určené pro úplně ty nejmenší dětičky. V roce 2013 spolu s americkým vydavatelstvím Scholastic podali žalobu o 100 milionů dolarů na New York Daily News. Ty totiž vytiskly informace o pátém dílu ještě předtím, než knížka vůbec vyšla. Uveřejnili souhrn děje, několik krátkých citací a fotky dvou stránek z knížky. Byla to ale ve finále dost prekérní situace, protože knížku ještě před prodejem koupil novinář v knihkupectví od pána, který jaksi zapomněl, že knížka má být až několik dní poté. A novinář ji tak omylem prodal o pár dní dřív. Já jsem teda googlela, jak nakonec tenhle ten soud dopadnul, ale prostě jsem opravdu nikde nedohledala, jak to dopadlo, jestli teda museli to odškodní zaplatit nebo ne. Harryho Pottera milují miliony lidí, ať už dospělí nebo děti z celého světa. Komu je ale silně proti srsti, jsou někteří věřící. Některé křesťanské spolky v USA si stěžovaly, že knihy podporují okultismus, satanismus, jsou násilnické a obsahují motivy kritizující rodinný život a označují je za přímou propagaci čarodějnictví. Knihy kritizoval dokonce i bývalý papež Benedikt XVI. V době, kdy byl ještě kardinálem. Samozřejmě ne všichni církevní hodnostáři ty knihy odsoudili, ba naopak našli se i takoví, kteří ty knihy podporovali. Tyhle ty křesťanské výkřiky proti Potterovi parodovaly v jednom dílu Simpsonových. Silně věřící křesťan Ned Flanders ve 12. sérii, díle číslo 266, předčítá Harryho svému synovi a příběh uzavírá se slovy. A tak se Harry Potter propadl se všemi svými kouzelnickými kamarády do pekla za provozování čarodějnictví, načež mu syn nadšeně zatleská, zaraduje se a Ned hodí knížku do krbu, kde schoří. No a tuhletu etapu Harryho Pottera ukončujeme tím, že v roce 2011 spustila Joanne webový portál nazvaný Pottermore. Nebo takhle, při spuštění se web jmenoval Pottermore. Teď už je, i kvůli přidání příběhu a návaznosti na fantastická zvířata, přejmenován v roce 2019 na Wizarding World. Takže svět čar a kouzel. Tam Joe se svými spolupracovníky doplňuje různé příběhy a detaily ze světa Harryho, je tam nějaký kouzelnický e-shop, lidé si tam můžou na základě různých testů nechat zařadit se do koleje nebo zjistit, kdo je jejich patronem. Z dětských knížek pak napsala ještě další dvě, které nebyly ze světa Harryho Pottera. První byla Ikabok. Ikabok je původní pohádka, kterou napsala před více než 10 lety a četla ji před spaním svým dvěma menším dětem. Přestože se jí samotné příběh moc líbil, tak se prý časem smířila, že budou ten příběh znát jenom její děti. A k vydání oblíbeného rodinného příběhu se rozhodla až v roce 2020, aby pobavila děti a rodiče během lockdownu při pandemii covidu. Její zatím poslední dětskou knížkou, nebo celkově knížkou, kterou vydala, je úplně nová, v říjnu 2021 vytištěná pohádka Vánoční prasátko, která má stejně jako Ikabok naprosto výborný hodnocení. Já jsem teda ani jednu z nich nečetla, ale přiznám se, že na to Vánoční prasátko jsem koukala, že bych ho pořídila k Vánocům, ale asi to necháme až na příští rok, teď musíme dočíst toho Harryho Pottera. Joe ale nemá na kontě jenom knížky pro děti. V roce 2012 vydává pod svým jménem první knížku pro dospělé, která se jmenuje Prázdné místo. Je to román a podle téhleté knížky natočilo HBO dokonce minisérii. Já jsem teda koukala na HBO Max, jestli tam je ten seriál a nenašla jsem ho. Knížka teda ale měla obrovský úspěch. O rok později vydává další knihu, kterou startuje detektivní sérii o případech soukromého detektiva Cormorana Strikea a tuhletu sérii píše pod pseudonymem Robert Galbraith. Do série patří knížky Volání kukačky, Hedvábník, Ve službách zla, Smrtící bílá a nejnovější je z roku 2020 Neklidná krev, která tady v Čechách vychází v češtině v květnu 2022. Díly na sebe nějak nenavazují, kromě toho, že tam vyšetřuje jeden a ten samý detektiv, nebo teda aspoň mi to tvrdila paní prodavačka, když jsem v knihkupectví kupovala díl Ve jménu zla. A je to teda pořádná bichle, ještě jsem se teda do čtení nepustila, ale jsem na to moc zvědavá. A i tady ta série, respektive postava Cormorana Strikea, má svoje seriálové zpracování, a to z dílny BBC, jako
CB Strike, Smrtící bílá, a tenhle ten seriál jsem na HBO Max našla, takže je tam případně k dispozici. Nevím, jestli ho můžu doporučit, nevím, jestli je dobrý, ale budu si to určitě pouštět až potom, co dočtu knížky, protože nerada nejdřív koukám na seriály, filmy a pak až čtu knížky, radši to dělám naopak. Joanne si svou pílí a talentem zasloužila i spoustu ocenění. Je například držitelkou řádu Čestné legie z Francie, řádu společníků cti z Velké Británie, má čestný doktorát z Harvardu, Aberdeenu, Univerzity St. Andrews nebo Edimburské univerzity, samozřejmě spoustu literárních ocenění, to bychom to byli ještě hodinu, kdybych je měla všechny vyjmenovat, protože opravdu těch cen za to, co píše, má opravdu spoustu. Jak jsem mluvila ještě o té charitě, tak Jo založila v roce 2004 charitativní organizaci Lumos, ve které je i prezidentkou, a tato charitativní nezisková organizace má přispívat ke změně systému péče o ohrožené děti, tak aby děti měly možnost především zůstávat ve své biologické rodině nebo měly možnost odejít do náhradní rodinné péče, a svou pobočku a zastoupení má i tady v České republice od roku 2008. No a jdeme asi na současnost a to, co dělá Joanne teď. V poslední době je totiž terčem aktivistů, kteří se ji snaží nějakým způsobem zdiskreditovat. Nejčerstvější v uvozovkách skandál je kvůli tomu, že izraelská média se zaměřila na údajný antisemitismus, který má být vyobrazen v knížkách. Skřeti Gringotovi, kteří vlastní v jejím kouzelnickém světě banku, jsou prý podle Izraele jednoznačné karikatury židů z antisemitské literatury a že je prý zesměšňuje. To se ale podařilo vyvrátit, záměr Rowlingové takový prý rozhodně nebyl. Mnohem větší pozdvižení vyvolal v červnu 2020 její tweet, kde sdílela článek, kde se pozastavovala nad tím, že se v něm píše, že lidé, kteří menstruují. Ptala se, jestli pro tyhle lidi taky vytvoří nový slovo, protože podle ní menstruují jen ženy. A schytalo to jako blázen. Prý tím poškozuje trans lidi, kteří sice menstruují, takže jsou fyzicky ženami, ale cítí se uvnitř být mužem. Snažila se pak vysvětlit, jak to myslela, že je pro ní fyzické pohlaví v kategoriích žena a muž důležité, protože usnadňuje život a přemýšlí o něm. Také prohlásila, že práva transgender lidí vždycky hájila a hájit bude. Konkrétně řekla, cituji: respektuji právo všech transsexuálů žít způsobem, který je pro ně autentický a pohodlný. Šla bych s vámi do průvodu, kdybyste byli diskriminováni na základě toho, že jste trans. Současně však byl můj život formován tím, že jsem žena. A říct to podle mě není nenávistné. Já naprosto souhlasím. Takže tady Jo řekla svůj názor a strhla se vážně nesmyslná mela. Proti tomuto jejímu názoru vystoupil třeba sám Daniel Radcliffe, který hrál Harryho Pottera, nebo Rupert Grint, který hrál Rona Weasleyho. Já osobně si myslím, že člověk, který je trochu střízlivý, tak uzná, že neřekla nic špatného a doplatila jenom na dnešní hyperkorektnost. Tahle ta kauza měla každopádně až takový dopad, že když HBO natáčel Setkání herců po 20 letech, tak Joanne nepozvali. To mi přišlo už opravdu přes čáru. Navíc nikdo, ani Warner Bros., ani HBO nevydali prohlášení, proč tomu tak bylo, takže je to vlastně jenom spekulace, proč ji na natáčení nechtěli, i když je vlastně matkou celého toho projektu a světa. A nejenom, že ji nepozvali na natáčení, ale chuděře chodí kvůli tomuto za mě nevinnému výroku, který si podle mě následně dost solidně obhájila výhrušky smrti. Prý jich dostala tolik, že by si s ním mohla vytapetovat dům. Znepokojení u ní vyvolala navíc fotka tří protestujících před jejím domem s jasně identifikovatelnou adresou, kde bydlí. Naštěstí teda uživatelé Twitteru tento příspěvek nahlásili a byl smazán. A to vše jenom kvůli tomu, že byť se přátelí s trans lidmi, které podporuje, věnuje se různým studiím trans lidí, tak řekla, že ženy mají ženské pohlavní orgány a prostě je kvůli tomu vymalováno. Takže doufám a věřím, že se z toho brzo dostane a přestanou jí ze života dělat peklo. Pro dnešek to bude všechno. Ono teda těch informací okolo tohohle světa Harryho Pottera a Joanne je tolik, že bych tu mohla sedět klidně 6 hodin. Snažila jsem se to nějak zkrátit na nějakou takovou normální jako dobu. Ale myslím si, že těch 6 hodin by asi nikoho úplně nebavilo. A koho ano, tak tomu doporučuju podcast Neplecha ukončena, který je teda naprosto skvělý a věnuje se tématice Harryho Pottera. Rozebírají si tam jednotlivé kapitoly, takže my třeba vždycky si s prckem přečteme kapitolu a následně si pustíme podcast nebo díl podcastu o té dané kapitole, kde se to jako rozebírá, tak to nás hrozně jako baví. Uslyšíme se zase za týden v úterý, příště bude současná osobnost z Česka, tak se budu těšit. A na závěr si dáme citát, jak je zvykem, ale tentokrát bych ho chtěla věnovat mojí kamarádce Verunce.
Mějte se krásně a ahoj. Štěstí lze najít i v nejtemnějších obdobích života, pokud si člověk vzpomene na to, že může rozsvítit světlo. Joanne Rowling. Lumos.